vidíte diváku, jak svině kouká. Když tam napivuje. Pojďte hoši. Pojďte kurva, děláte si jeho nebo ne? Pojď, do boj, do boj, pojď, zavrej to. Pěkný, pěkný, pojď. To je gol. Krásně. Dobře, Kelly, dobře. Už mu to tam házej. Dobře, Ridley. Kdyby takhle Ridley hrál celý jaro, tak taky taky jinde. Hraje výborně, že jo. Ne ono. Tyhle bandový gol. A je z toho gól, vidíš to, jak jsem. Z faulu tady nebyl, ty vole. Dobrý. Vyhráč je jedna, ty vole. No tak dobrý. Papi, čau.